Rádi bychom vám dnes představili nové nastudování Mozartovy opery Kouzelná flétna. Opera je především otázkou hudebního umění a tak jsme zašli za panem dirigentem Drsem, který se cvičil s orchestrem a pěvci Tylova divadla Kouzelnou flétnu. Myslím, že jste ten pravý, který nám může doporučit některé výkony v této inscenaci. No tak nevím, jestli jsem zrovna ten pravý, ale budiš. Já bych se soustředil speciálně na obsazení dnešní, na obsazení teda, které diváci mohou vidět. A v prvé řadě bych doporučil soustředit se na interpreta, který zpívá a hraje roli Papagéna. To je ten ptáčník, nemělím se. To je ptáčník Dalibor Tolaš. A myslím si, že ten výkon skutečně stojí za shlédnutí, za zaznamenání a za určité vypíchnutí. Ale než kníže se cvítí, jak moudrý si veselí, tak jak obrání se být. A z dalších mužských partů? Tady je taková malá zajímavost. V dnešním představení zpívá roli Tamína solista pan Strnad. Petr Strnad byl v našem divadle solistou angažovaným a odešel do tehdejšího západního Německa ilegálně. Tenkrát se rozmyslel, myslím si, velice dobře. A je solistou opery v Kasselu. Nyní zpívá toto představení pohostinsky, hostuje u nás a já bych strašně rád, aby se během času zase stal naším stálým kmenovým solistou, protože, jak si můžete uvěřit, získat angažma v takovém městě, jako je Kassel, to je už samo o sobě devíza, která svědčí o kvalitách interpreta. Dalším Tamínem je v naší operní inscenaci pan Zbyněk Brabec, který také současně s naším divadlem, kde byl na půl úvazku působil, tak ještě mimo to zpíval v městě Plauen v bývalé východní zóně jako solista. A tady je zase taková malá zajímavost, že on v podstatě z toho bufo oboru, který u nás začal zpívat, v tom Plauen šel k dramatičtějším rolím a on vždycky zpíval tu, kterou roli v dramatičtějším oboru nejdříve tam a nyní zpívá u nás. Potom další nikoliv mužskou, ale ženskou představitelkou je paní Libuška Pospíšilová, která zpívá Pamínu, hlavní ženskou roli. Pro mě osobně role Pamíny je ideální, to, pod čím si představujeme ideální, lyrický soprán. A Libuška Pospíšilová je hlas většího formátu, než jsme zvyklí v lyrickém oboru slyšet. Neboli spíš inklinuje k dramatičtějším úlohám, k dramatičtějším rolím, k pěvecky vypjatějším partům. A myslím si, že je docela pozoruhodné, že se vypořádala s tímto úkolem na této úrovni, že dokázala svůj velký objemný hlas stišit do pianissim, které jsou od Mozarta předepsány.
vysoko, hlídej si to. A teď zase to nebylo hezký, předtím už to bylo lepší. Ta rovina, rozumíš, aby se nám ten tón, aby se nám ani nezaklepal, jo? Ten musí být úplně rovný v té křivce, v té lince. A dotáhnu tu frázi ještě k tomu cení, ještě může být lepší. Pak, jo? To je těžký. Je to těžký. Obsazení alternuje s Libuškou Pospíšilovou paní Lilka Ročáková, což je zkušená představitelka, která pochopitelně, co se týče do tohoto hlasového oboru, k tomu lyrickému sopránu, přestože v tomto divadle odspívala mnoho i vysokodramatických rolí, jenom namátkou vzpomenu na Lady Macbeth, což je vůbec jedna z nejdramatičtějších rolí, tak díky svým zkušenostem, svým znalostem se pochopitelně s touto rolí vypořádala znamenitě. Nemusel se skrývat. No, čili, když se budete slušně chovat, nebudete podrazníci, nebudete přísežit a tak dále, no, smínit by snad nemohli. No, tak se vám tohle to... Pana Mojmíra Vajmana bychom tentokrát nepředstavili jako ředitele divadla J.K. Tyla, ale jako režiséra Kouzelné flétny. V této opeře jsou zajímavé inscenační postupy a taky velkolepá výprava. Podívejte se, mně šlo o to, nebo nám šlo o to v inscenačním týmu s kolegou Varvazovským, autorem scény, a s Irenkou Grajfovou, autorkou kostýmu, pokusit se o takové navázání atmosféry dobového divadla. Tak asi, jak se Mozartova Kouzelná flétna hrála v oněch časech na konci 18. století. Proto ty malované, velice jednoduché kulisy, působící někdy dojmem až takové nedodělanosti možná nebo improvizovanosti, a k tomu dobové rokokové kostýmy, velice tedy pěkné, až možná jako nádherné, protože zhruba v tomto principu to tehdy bylo inscenováno. Ty šaty pro královnu je například, jak dlouho je tak zručná švadlena? Zručná švadlena? Tak 80, 90, někdy i 100 hodin. Pane, jo. V kloboučnické dílně vidím, jak je tato profese potřebná především v divadle. Ale já myslel, že kloboučnice dělají tak klobouky, maximálně čepice, ale tady vidím i některé jiné. Tady v divadle děláme hercům úplně všechno, co mají na hlavách. Třeba tady toho hada. To většinou je to ruční práce, musíme jim to přizpůsobit na hlavu, protože v tom dělají podle režie různý skotačiny, aby jim to nepadalo z hlavy. No a všechno vlastně, co mají na hlavách. Tamhle vedle vidím, je království peří. Z čeho to jsou pera? Jsou to pštrosí peří, které teda byly do této hry přivezeny z Německa. Ty vlastně dělají efekt, který by se dělá. Kouzelná flétna je nejenom velkolepé hudební dílo, ale také krásné podívání. Na studování této slavné opery Wolfganga Amadea Mozarta se divadlo i vlastní město Plzeň připojilo k oslavám Mozartovského roku, který byl vyhlášen UNESCO u příležitosti 200. výročí od úmrtí geniálního skladatele.
Plzeňské nastudování kouzelné flétny rozhodně k činům, které potrhují velikost Mozarta, patří. Měli jsme možnost ukázat jen některé z protagonistů, kteří se na úspěchu opery podílejí. Posoudit kvality ostatních budete moci, až když navštívíte divadlo Josefa Kajetána Tyla a sami si vychutnáte některou z replí z kouzelné flétny.